Pěkný podvečer přeju, zdravím vás z Louky u lesa. Jmenuji se Soňa Vidličková a zabývám se terapií zpěvem. A dnes bych vás chtěla naučit takovou kovovou slabiku, respektive dvě. Právě na harmonizaci živlu kov v období, kdy se nám zdá, že něco nemá smysl, kdy nás poporají takové pocity smutku. A na to je skvělá jednak taková zahlazovací slabika ham a ještě výživnější je slabika hík, takové hýkání, že ten zvuk vydáváme s nádechem. Vypadá to takto. Hik, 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 hik. A když už nemůžeme, tak zahlazovací ham, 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 ham a tak dále. Maličké videíčko, protože ty smutky určitě budou jenom malinké. Takže mějte se krásně a těším se příště.